Tak tohle jsme my. Sice tady dneska nejsme všichni, ale co se dá dělat? Tverkujeme opravdu všude, kde se to dá. A jsme dost velká parta dementů. Všichni tancujeme ve smotu a je i vidět, že nejen ve smotu. No a taky jsou měli ty chvilky, že jsme strašně unavený a pak se z tance stane asi tohle. Často jsme mimo a pak jsme zase strašně hyperaktivní. Vůbec nevím, jak se říká ty nemoci, ale rozumně tím trpíme. Já jsem ztratila si jízdu. Ne, já si sežrla bumbu. Rozmyslenou. We like it, únor smrzlina. Moc rádi jíme a asi jenom jeden z nás umí pořádně zpívat a ostatní se o to dále marně pokouší. Jak to tak vypadá, tak jsme se hledali, až jsme se našli. Ahoj všichni! To má dost hustý. My vás vidíme na dnešní videa a dnešní video je Best Friend Tag. Tady s těmahle těma, jak to nazvat? Matýsek. Ještě nám tady videa chybí Katina a Kajda, ale my jsme se prostě nedokázali sejít. A hlavně se sem skoro nevejdeme, takže pamětej třeba se. Tak to asi nikdy nevíde. Otázky jste mi nebo nám psali na Facebookovou stránku a je tam poměrně dost. A v jednom komentáři je třeba aspoň 7 otázek, takže toho je hodně. Tak počkej, teď dáme. To je sporné. Tak najdeme jako první otázku a stáme jako takovou klasiku, jak dlouho se známe. No s každým tak jako jinak. Takže nejdu my s těma, chodíme těma spolu do třídy od první já třídy. Já už nechodím s nima, já jsem přestoupila. A já jsem seznam Zdenčo od 2012 a nejmíň toho seznam s tím letím, to je od 2014, že jo? Já jsem jim měla nejvíc ráda. Nejvíc egoistický člověk světa. No já nevím, odkud seznam? Od kdy seznam s tebou. Jsme se začali nějak bavit. S Honzinem to seznam od školky. Je to hodně poznat. Tebe jsem poznala v Oceaně a tebe jsem poznala, když jsme šli poprvé do smotu. Takže dáme od tej od Aj. Kdo z vás je nejvíc ukecanej? Asi jo, a nejméně, kdybych měl ještě takhle. Asi Barry. Písk. Nejméně Barry. Občas pí, občas musí nevést, to je. Otázka pro Matese. Jsi šťavku. Jsi šťavku. Ahoj, Onsku. Jsi šťavku. No, teď máš odpovědět, víš? Nechci ťavku a ty chci ťavku. Jak jsme to říkali? Počkej něco. Nemám v palci. Božek, ne. Já mám palačinky. Jak to je? To je, počkej, znáte Maťu. Jo, takže znáte Honzu. Všechno sní. Podporujou tě na YouTube? Jo. Ano, ano, hodně. This is my support. Jo, celkem podporujem jsem se mnou. Jo. Tak točíme si ano, to video. Přesně tak. Jaký jsou vaše nejlepší hlášky? No, ono každý jeden něco nového přibyde. Blud, pak bohlod, fetus, do you fetus, think fetus. Jo, do you think? To může dát nějaký tam slyšet, jo, to je taky. Yes, říkáte si nějak, když jsme celý, tak snowmies. A truba do uři. No ale to je snowmies. Snowmies. Prostě snowmies, jo, to vzniklo jako ze svetru. Čili with my snowmies. Co na sobě máte rádi a zároveň nesnášíte, tak to bychom mohli nějak jakože ty tak a já tak a tak. No tak nevím, co mám asi rád. Že pomůže asi hodně často. A pěstný sranda. Ano, mi rád, že mě právě mladí. A už ne. Tak rád něco ještě na ní zároveň nesnášíš. Že mě právě mladí, už rád. A vypadá jak největší tyra. No, taky je největší tyra. Co to chytli od tebe, tak jako. A že občas hodně jako naštěvná, třeba ve smutu, když tam jsme, tak to je takový toho. Já, mně se nejenče strašně líbí, jak jakože to, co chce, tak zatím si jde. Že je jako tak úspěšná, jak je. A co nejenče ne! Jsem skoro nemocná, nebudeš z toho pít. A co nejenče nesnáším. Ty jo, takže to bude nejenče. Jsi to nechám parit hlavou, protože já fakt nevím. Dobře, tak on si to mám ráda. Tak je s tobou samozřejmě sranda, že? To je jasný.
A já taky nevím, jako co mám říct, jako co nesnáším, nebo ještě co. Tak jako je Honzin takový, jakože chápete to. A co já tady nesnáším? To nevím. Já nevím, tak je nějak nenapadá prostě. Někdy jsi moc otravný. Jo, třeba tohle, jo. Jsi furt takový pozitivní, mě přijde ve škole. Hlavně sebou nosí hodně jídla a velký dobrý svačiny. To je velký kus. On má dobrý trenky. Ale ty jsou hodně dobré. Musíte začít chodit do smutu jenom, aby si měl barvo trenky, když se přemíká. Na prdeli má kreditku. No a co jen nesnáží? No, na prvním stupni mě šikanoval, to si pamatuju z Bohrovna. Ty jsi taky on mě normálně nenávidí. Já jsem se změnil, chápu, že to bylo. To byl kibešníka, ne? To na tom stole jsou snad půl. Nemáte se. Tím na to je strašně jakoby rád. A znám jako krátkou dobu. No tak strašně s ním jakoby rozumím. A nevím, no. Je strašně fajn, vtipnej. A nesnáším na něm, no, tak to zase nějaký strany není, jako jo, občas takový protivnej, blezlej, ale ne, je to fajn člověk, mám fakt jenom srát. Jinak jsem se dělal sám, že taky tě mám rád. Všichni se máme rádi, že to je jasný, bez fun, takže jo. Ale já se, já se divím, že si nelezem, tak se to na nervy. No, paneček, mám rád všechny. Máš hezká otázka, mám to, že to bude jde, já. O, no to! To je dobrý, je 14, pak 16. Aha. No. Jak reagovat na to, že natáčíš na YouTube, tady je to všechno okolo mě, to nechví jako moc. Jak jsme reagovali na to, že natáčíš na YouTube? Hlavně, aby došlo. My jsme to věděli, já jsem to věděl vlastně ještě předtím, než jsme se poznali, takže bylo tak nějaké, no. Chtěli byste spolu jet někam na dovolenou? Pojedeme na Sič. Ano, přesně tak. To bylo pěskvě, do Orlických hor. A na Majáles, a do Orlických hor. A to není dovolená, že jo? To Majáles, když tam budeme spát, tak je to dovolená. Samozřejmě, kdy nás budeš dovolená, když spadí se tak někam jako politiku, to je jasný. Pod lampou. Na Ibizu. Pohádali se někdy fakt hodně. Jakože všichni dohromady, ne? Všichni dohromady, no. To ne. Jako dohromady ne. Ale jako zvlášť, já jsem se, Jsme se dvakrát hodně pohádali. A to bylo po každý kvůli holce a byla to hrozná blbost. To byla hrozná blbost. Co máte společného, je to hodně. Je tancuje. Už teď už. Já tancuje. A tancujeme bez smotu. Bez smotu. Co napad, když to... Ne, radši jdem. Dělá na to velkou dobrotu. Vaše nejoblíbenější vzpomínka? Tak to je každý den, co jsme spolu. Tak třeba 27. 9. a 6. i 7. 2. Jo, asi to jo. Ještě divadlo taky. Divadlo. A ještě něco. Já bych dala nejvíc asi jako, že... Milu ty dny, ty vlastně dejme tomu 4 dny u Barryho, když jsme spali u Barryho, ale divadlo bylo prostě. Ano, a pak samozřejmě taky máme jako každý čas, spolíku, ty čo, nevím, takhle, a to je zase jako, že chápete. Jak dlouho máte tuhle tu partu? No dlouho ne. To co, jo? To bude rok. Jo? Jo, už to je rok. Tak jako oficiálně v tomhletom složení je to vlastně od Vánoc, že jo? Od začátku. No, od divadla vlastně. No, ale jakoby když to tak vezmeš, tak od září. No, jakoby jo, ale přímo. Ne, od týho věci byly ty, ne, garážovci. Jo, a to je zase od září. A to je zase trošku jiná. To bylo dřív ještě? Ne, to bylo dřív, jo, jakoby nejspolu. Garážovci jsou od září. No, ale to je zase trošku jiný, že tam jsou i jiný ty. Ale takhle jsme tam jako furt nejvíc jako spolu, že? To je samozřejmě pro naší Adelis Grubenis. Máte rádi Adelku Grubenovou? Miluji Adelku. Ano. Já znám Adelku, ale máš nevím, to seš, ale seš boží. To je dobré. Pro Adelku. Neznám tě, ale určitě jsi. Jsi dobrá, jsi moc dobrá. Jsi skvělá Adelko. Je. A nebo tvoje křečky. Adelka se jmenuje. Adelka. Ahoj Adelko, mám tě rád, jsem Matěj. Jsi tady tak nemá, ale... Cože? Ahoj Adelko. Ještě dáme dvě. Máme krátký, ne? To je. Ono se to nezdá, jo, ale...
Abych tohle viděl tak na 4 hodinový video. Berete mezi svojí partu ještě někoho dalšího, nebo jste jenom vy? No jo. Celce nebere. Máme jakože náborový videa občas. Chceš nám do party? 28. února, casting, tady na gauči. It's me. A vejde. Hello from me, Adršpa. Jo, hele. Já bych taky mohla přinést svoji, jo, která jsem myslela asi jedině budou vidět. A jako je fakt stylová. Já se pro dnešní video všechno, my rychle se vám líbilo. Nebude to moc suchý? Suchý, tak tady se jako počůráme. Tak to je asi všechno, určitě se vidíme v dalším videu. Já nám kulela. Hezky. Já na triangl. Uvidíme se u příštího videa, už asi bez nich. A ahoj. Ahoj.